CRM se česky nazývá systém pro řízení vztahů se zákazníky. Jde o využití moderních informačních technologií pro zlepšení a zkvalitnění vzájemné komunikace. S kvalitou příslušných informačních systémů pak roste i klesá kvalita celého komplexního řešení. Naše společnost vybrala systém Siebel. Pro firmu, která zavádí CRM, to znamená zásadní přelom v jednání se zákazníky. Klade vyšší nároky na obsluhu, protože se mění a zkvalitňuje systém zaznamenávání všech požadavků. Tyto údaje se následně zpracovávají tak, aby byla zajištěna plná informovanost a rychlá součinnost všech složek naší společnosti, které se podílejí na dořešení. Tento systém přináší především pozitivní změnu chování společnosti vůči veřejnosti. Každý náš pracovník, který jedná se zákazníkem, je vždy plně informován o výsledcích všech předchozích jednání s ním a také o aktuálním stavu vyřizování jeho současného požadavku. Můžeme své zákazníky cíleně oslovovat s aktuálními nabídkami produktů a služeb, které odpovídají jejich potřebám. Zvyšujeme tak soustavně efektivitu naší zákaznické péče. Dobrý den, Tereza Petrášová, s čím vám mohu pomoci? Dobrý den, já bych vám chtěl nahlásit poruchu. Nám to tady nesvítí. Je to Koterova 6. Tak malý moment, já se na to podívám. Už to máme hlášeno, pracujeme na tom, předpokládáme tak za hodinku, že by to mělo být v pořádku. Tereza Petrášová, Záporu Česká energetika, dobrý den. Jenom jsme se chtěli ujistit, jestli je u vás už všechno v pořádku. Bezvadný, už to funguje. V pořádku, děkujeme, nashledanou.